Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 6, plný obdelník a pokračujeme třetím cvičením. Otevíráme, přečteme si zadání. Tak to zkuste. Přečti sloupce, čili od zhora dolů a počítej. Tak tady vidím, že máme barevné sloupečky a máme počítat ty příklady můžete si je třeba obsat do sešitu a vypočítat, anebo je počítat pamětně. No a abychom se trošku rozpočítali, tak já tady vezmu tohleto interaktivní cvičení, to už znáte, tam budou příklady, které já vám budu číst a budete se snažit ten příklad vypočítat dřív, než se objeví výsledek, který já řeknu. Tak jo, dáme si tu největší rychlost? Dáme, tak jdeme na to. 5 a jedna. Šest. Šest bez tří. Tři. Dvě a čtyři. Šest. Šest bez šesti. Nula. Tři a tři. Šest. 0 a 6. 6. 6 bez 1. 5. 6 bez 4. 2. Tak to by stačilo na rozpočítání, tak si to dáme teďka tady. Já budu v první sloupeček říkat nahlas. A vy se snažte říct ten výsledek dřív, než ten výsledek řeknu já. Tak jdeme na to. Pět a jedna, šest, čtyři a dvě, šest, tři a tři, šest, dvě a tři. 5. No a já místo A můžu říkat také plus. 1 plus 3 rovná se 4. 0 plus 6 rovná se 6. 2 plus 1 rovná se 3. 0 plus 0 rovná se 0. Tak a teďka odčítání. Tak nejdříve bez. 5 bez 1, 4, 6 bez 4, 2, 3 bez 3, 0, 4 bez 2, 2 a můžu říkat i minus, 6 minus 1, Rovná se 5, 5 minus 4 rovná se 1, 6 minus 3 rovná se 3, 2 minus 0 rovná se 2. Tak, vydrželi jste to až do konce? Všechno jste vypočítali, minimum chyb? No tak, jenom. Nezbývá nic jiného, než před vámi smeknout.